a jsme moc rádi, že ji tady opět máme. Raz, dva, tři. Teď už funguje. Dobrý den, já bych se vám představila, jmenuji se Miluše Maskulanisová, říkají mi Milinka, já říkám, čím určuje osud, v mém věku už beru všecko, nikdo ne, všichni mají šanci. Jo, takže to je jenom tak na úvod, jsem ze soukromého útulku Řepnice, to je za kopcem, všichni, kteří, nebo někteří, kteří se chodíte, už víte, že sem docházíme každý rok už teďko na tento krásný hrad a chtěla bych poděkovat Kytičce, která je dušičkou tohohle všeho konání. Chtěla bych poděkovat Emiliovi, Josce a vůbec všem Božovi a všem vám, hodným lidem, kteří se zúčastňujete tady hned z té benefice, kde všechny peníze prakticky jdou na Ústecký a náš soukromý útulek. Já vám za to strašně moc děkuji. A protože tady vidím i hodně pejsků, vždycky z toho máme radost, když vidíme ty stařešinky, jak se tady potácejí. Je to krásný, protože vidíte, že soužití lidí a zvířat je možné, když se chce. Bohužel jsou taky lidi špatní, ale o tomhle stému všem je svět. Já vám představím našeho pejska, který se jmenuje Albi. Je to Bichon, je to už třetí